Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího online rozhovoru a je mi ctí dnes přivítat Sueného. Ahoj Suené, vítej. Ahoj, ahoj. Zdravím vás, přátelé, zdravím vás po dlouhé Byl Já bych řekl, že až po roce člověče. Já mám taky pocit, že jsme se dlouho na, na neviděli. Cesta, na na cestách k sobě jsem, tyjo, tyjo to je... Naposled si vybavuju nějaký prázdniny před rokem. Jsme sadili s Ažbetou a povídali si o A od té doby se spoustu událo. Z tý změnilo, takže <laughs> máme o čem povídat zas. Já jsem moc rád děkuji za pozvání do dnešního vysílání. A jsem sám sebe zvědavý, na co přijdem, na co se budeš ptát, nebo na co v nás napadne. Co můžeme vlastně divákům zazdělat? Je fakt, že to je hodně. Moc se těšíme. A já bych si dovolila vykopnout takovou první otázku, kterou asi bude zajímat každýho diváka, který se právě teď kouká. A to je: proč lidstvo jako obecně má strach. Podvědomí nevědomí, to je jedno. Má strach Přiči. s kontaktem, s UFO nebo s mimozemskou civilizací. Proč si myslíte, že to tak je? Já bych řekl, že to je. Uh spíš jako fenomen, který vznikl jako relativně nedávno. Zrovna jsem o tom slyšel jedno takové povídání v angličtině. A to povídání bylo o tom, že ještě, řekněme, někdy v 50. letech jako lidi měli jako vůli se to, tomu tématu zajímat a zajímat se i ve veřejném prostoru. To znamená, že v novinách se o tom psalo, lidi pozorovali, protože že o to byl rok 1947, vzpomeňte si, to je incident v Rozvelu, a od té doby jako lidi si dovolovali říkat, hele, já jsem někdo něco viděl a stalo se to jako, nějak, jako v nějakým jako povědomí lidí, že sice nevěděli, netušili, o čem to je, neměli jako úplně nějaké jako důkazy, nebyly nějaké přesvědčivé svědecké výpovědi ve veřejném prostoru, ale mluvilo se o tom. A mluvilo se o tom i v novinách. A pak ale nastalo jakýsi období, který je spojený s projektem Blue Book, kterým jste možná slyšeli, nebo minimálně ten termín se jako na internetu vyskytuje, nebo se tomu česky bychom řekli modrá kniha, ale ten anglický, je zažitý ten anglický název Book. Tenhle projekt si jako oficiálně dal za cíl, že sesne, se, pokusí zjistit, o čem ty fenomény, ty, jako ty UFO, tehdy se tomu říkalo UFO, dneska se tomu říká UAP, potom si můžeme vysvětlit proč, posléze, tak že se to pokusí vysvětlit a že se snaží, že se pokusí najít nějaké racionální vysvětlení. A že na základě tohoto projektu jako vyzývá, je, jsou vyzvána ať už odborná nebo laická veřejnost, aby hlásila pozorování. A oni těch pozorování skutečně nazbírali tisíce. Byl tam jenom jeden malý háček. Ten projekt byl od počátku nastavený tak, že smyslem, jeho, jeho smyslem nebylo jako dokázat, jestli jsou tady mimozemštění, nebo že, jsou to, že se to týká mimozemštěnů. Jeho smyslem bylo najít racionální vysvětlení pro všechny případy, které byly nahlášeny. Absolutně všechny. A v podstatě to dohnat do takového extrému, že když někdo přijde a řekne, já jsem viděl letající talíř a opravdu ho řekne, ale já jsem ho viděl třeba z deseti metrů, viděl jsem ty posádku, tak prostě toho člověka označit za blázna. Jo. Měl Mělo to nějaký konsekvence, který jako, že projekt Bluebook, který asocioval data, pak byla nějaká analýza. S tímhle tím projektem je, zná, je spojený jedno český, nebo jedno jméno, který má český původ, a to je Joseph Ellen Heinek, který měl české, nebo československé kořeny. Tenhle člověk byl původně fyzik, analytik fyzik, a vlastně byl přijatý do tohohle projektu proto, aby analyzoval ty případy a hledal ty racionální vysvětlení. Odtud se vztahuje jako je takový ten populární označení, že když vidíte nějaký světla na obloze, které vám připadají, jako že by to mohly být mimozemštěny, mě tak skeptici řeknou, to jsou bahní plyny. To je jako jedna z jeho jako tézí. On říkal, že buď jsou to bahní plyny, nebo je to atmosférický jev, nebo je to neidentifikovaný letadlo, a nebo je to nějaký, je, prostě nějaký fyzikální úkaz, který nemáme dobře popsaný. No a tenhle ten člověk, John Allen Hynek, uh, byl součástí vlastně projektu Blue Book a, a, ze začátku on byl jeden z těch, který říkal, jo, jasně, to má racionální vysvětlení a žádný mimozemštění neexistuje ani letající talíře. Ale těch případů se opravdu naschromážily tisíce, a on postupem času došel k tomu, že existují případy, které se nedají vysvětlit tou klasifikací, jakože bahení pleny a atmosférický jelvy a letadla. A těchto případů se našlo nějaké kolem 3 až 5 Takže je jako relativně dost. Protože jakýkoliv číslo větší než 0 znamená, že tady něco je, pro co nemáme uh, racionální vysvětlení. A to samozřejmě vyvolalo... Uh, vlnu jako zájmu, pořád tam byl ten zájem té veřejnosti, ale řekněme, ta, ty tajné komunity, jako to jsou CIA, FBI a jiný, u se tomu v Americe říká třípísmenový agentury, tak ty měly obrovský, jako tam někdo chytnul obrovskou paniku, protože najednou řekli, fajn, a my teda jako přiznáme, že jsou tady mimozemštěni a my mus, budeme muset přiznat, že my nad nimi nemáme absolutně žádnou kontrolu a my budeme muset přiznat, že vlastně americká armáda je v tom případě bezmocná a my budeme muset přiznat tohle a tohle a vlastně rozloží se nám společnost. Tak, jak je nastavena. Takže vytvořili něco jiného. Vytvořili vlastně jakousi bublinu, která trvala více jak 70 let. Bublina, kterou, ve které vytvořili uh, představu, že kdokoliv se jakýmkoliv způsobem dotýká tématu mimozemštěnu, tak je to blázen a magor, ale jediný, co s ním je třeba ho zavřít a vůbec jako se s ním nezabývat. a to bohužel došlo až do toho extrému, že piloti se začali bát hlásit tyhle ty případy a pozorování, i když se jim to dělo. Že lidi se si nedovolili na nějakém, řekněme, širším fóru se o tom vůbec bavit, že vůbec ne, jako nebylo relevantní, aby se o tom média jakýmkoliv způsobem zmiňovaly. Protože pokud se o tom média zmiňovaly, tak to jedině v kontextu toho je, ha, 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 tady zase nějaký magor si myslí, že existují mimozemštění. Jo? To ne, jinými slovy, že to není seriózní téma, o kterým by se měl slušný člověk bavit. Jo? A tímhle s tím jsme si fakt prošli a Mám za to, že to v podstatě jako se to začalo lámat až v roce 2017, což je relativně nedávno. A je to 70 let od roku 1947, kdy se to začalo vlastně tohle to tvořit pozvolna a sílit. Takže tohle je, je jako bych řekl, na pozadí. Jo. A samozřejmě jsou tam i nějaký další jako kontext, kontexty, náboženský a společenský. Ono je totiž třeba si uvědomit, co to vlastně znamená. Jako pro, tuhle tu planetu a pro tyhle ty lidi, kteří tady žijou na téhle tý planetě, když si připustíme, že existují nějaké mimozemské civilizace. Protože v podstatě jako historicky za to, když se podíváme hluboko do historie, tak, nebo když se podíváme k přírodním národům, tak jak to zjišťoval už Erich von Deneken, tak oni mluvili o cestovatelích z hvězd. To znamená, jako my v minulosti my jsme s tím neměli nějaký problém, pro nás to nějak jako bylo přirozený. A zdá se, že ty bytosti s náma interagovaly. Ale ta interakce se nějakým způsobem omezila nebo přesunula se do jiných rovin, to by bylo na samostatní povídání. A vytvořilo se v podstatě jako jakési ticho, jako že žádný mimozemštění tady jako že nejsou, prostě lidi se s nimi moc nepotkávali a došli jsme k určitému zapomnění. A vlastně až na počátku do 20. století se ta komunikace, nebo to vlastně ten, ty kontakty začaly znovu projevovat, intenzivňovat. A jak někdo říkal, tak vlastně v těch 40. 50. letech, zejména v té Americe, to bylo naprosto běžný. Jo, že se to lidem stávalo jako relativně často. A pak je právě na základě těchto z těch zkušeností, tam byl ten obrovský tlak těch tajných spolků, jo, těch tajných uh, vládních organizací, aby se to snažili ututlat a prostě zadubat to do země. Jo. A co to, jako, když jsem tady se ptál, jako, položil řečnickou otázku, co to znamená, když se řekne, mimozemštění jsou tady. Jo. A co to znamená, když mimozemštění přistáli, nebo oni proletěli, nepřistáli, pře přeletěli na kousek od Bílého domu. Jo. A bylo to i, do dneška existuje video, který to zaznamenalo, že se to tak skutečně stalo. Jo, no, tak pojďme si uvědomit, že to je o, o tom, že, jak jsem říkal, náboženství, má to vliv náboženství, protože jsou světová náboženství, která v podstatě jako mají představu, jako že jsme tady ty jediní vyvolení, že Bůh nás tvořil k obrazu svému a že nás jako dal těm, jsme ti privilegovaní, kteří můžou tady tvořit a je to všechno, všechno naše a nad náma už nic jiného není, kromě toho Boha, Jedna věc. Další věc je, že e, otázka toho, co to jako prakticky znamená, když si přijde nějaká jiná vyspělejší civilizace. No je tam obrovský strach z toho, že jako nemáme to pod kontrolou, že my jsme najednou v tom pomyslném potravním řetězci, když tady nejde o to, že by nás museli sežrat, tak e, e, jako že jsme jako na nižším úrovni, jo, že je tady nějaká super civilizace tak to jako dost jako zasahuje to naše ego, ego. Jo? Že někdo by mohl mít navrh. Pak další problém, který s tím velmi souvisí, je s, jako technologicky, protože si uvědomíme, že tady je nějaká civilizace, která dokáže cestovat napříč vesmírem lusknutím prstu. A je to moje lusknutí prstu, to je moc pomalý. Jo? A teď oni řeknou, no a my jsme teď tady a najednou ne, jsme na druhé straně. Takže to taky jako, jako zasahuje do lidského ega vědců, vynálezců. Najednou spousta, řekněme, našich představ o tom, jak ten vesmír funguje, jak ten svět je postavený, tak najednou zaveme za svý, protože najednou někdo přijde a řekne, hele, ale ono to funguje jinak. Musíš se jenom prostě podívat, změnit úhel pohledu, jo, podívat se prostě o zvedle. A Další věc, která s tím úzce souvisí, to je třeba energetická soběstačnost. Jo, My jsme společnost, která se vytvořila energetickou závislost. To znamená, vytěžíme nějaký fosilní paliva, ty nějakým způsobem přepravujeme, ty nějakým způsobem spotřebováváme a má to efektivní účinnost z kolem 35-30 A teď tady přijde nějaká supercivilizace, která řekne, no, my neřešíme jako energetický nedostatek. Máme prostě 100% a využíváme 100%, protože používáme přirozený mechanismy jako transformace energie z nějakého stavu do jiného stavu a ten, ten přechodový stav, to je to vlastně ta práce, kterou to vykonává. A ten princip rozdíl potenciál tady zimně funguje stejně, ale jde jenom o, ty, o to, kde jsou ty zdroje a kde jsou, jako kam ta, odkud kam ta energie teče, tak bych to řekl. Jo, my tomu říkáme, že to jsou takzvané principy energie nebo energie nulového bodu. Jsou na to nějaký už jako základní premisy fyzikální, dá se o tom něco přečíst, najít na internetu, na stránkách CZ, o tom mám několik článků, několikrát jsem o tom i vysílal, takže pokud by to někoho zajímalo víc do hloubky, jak se na to určitě může podívat. a, a Další aspekt, který tam je taky hodně citlivý, to je politické uspořádání nebo společenské uspořádání. Jo. Vemte si, že, přijdete, že přijde společnost, která řekne, ale my nepotřebujeme zastupitelskou demokracii. My rozhodujeme kolektivně, jako kolektivní vědomí. Jo. To znamená, je to najednou ne kompromis, že 60% převálcuje 40%. Jo. 60% jde volit, a rozhodne zvolí si nějakou politickou stranu, která pak rozhoduje další čtyři roky o vašem osudu. To je naprostý nesmysl, jo? v tom jako, konceptu chápání jako nějakých soustážností mezilidských vztahů, protože jako nejpřirozenější by bylo, a samozřejmě problémy, že my to nejsme jako, nej, nej schopní nebo nejsme zatím ochotní to aplikovat jako, do praxe, že by rozhodovalo vlastně jako naprostá většina. Prostá většina. Jo? To znamená to, co fungovalo možná na úrovni vesnice a nějakých indiánských kmenů, kdy rozhodující bylo to, že se všichni na něčem shodli a to se šlo dělat, a nebo to se, to se jako dělo. Jo? Ne, že se pak jako 40% řekne, hele, máš smůlu, prostě seš v menšině. Jo? Protože v tento moment vytáříme konflikt. Jo? Protože 40% lidí je nespokojený. No, takže tohle je taky, jako další aspekt, protože v ten moment jako politické strany přestanou existovat. A samozřejmě víme, že politika to není jenom o tom, že se lidi, politiku by mělo být jako ve smyslu jako práce pro lidi nebo pro komunitu, ale že to je dneska bohužel je to pro mafí a korupcí, chcete -li. A jsou tam zájmy, který je mocenský zájmy, který vlastně najednou by se jako ztratili, ztratili, váhu. Jo. Je, to, je to hodně Dokonce se říká, že to je mnohem víc otázka toho, ne jako jestli přiletějí mimozemštění, nebo jestli my je přijmeme, nebo, ale spíš jako co, to s ním, nima přijde a jakým způsobem to promění náš svět a život. A to si myslím, že je hodně důležitý, protože i samotný mimozemštění nám mnohdy říkají, ale to není ani tak o tom, že se potkáme, ale co, to, jako co vidíte v tom zrcadle? Jaký jste vy lidi? Jo? Jak vy se chováte vůči sobě, vůči svým blízkým, a vůči svojí planetě. Hmm. Takže tak. Jo, to si řekl moc hezky, protože když se podíváš v realitě, jak se chováme vůči svojí planetě, tak je to let kdy jako otřesná záležitost. To, to by bylo taky někdy jako na, na delší dobu. Hmm. Ale když ty teďka se můžeš podívat, jak se to vyvíjelo, jak se vyvíjela vůbec jako informace v médiích ohledně mimozemšťanů. Nebo řekněme UFO, nebo uh, jak si to řek, UAP. <laughs> dostává, dostává se to někam? Je to více mezi lidmi? Je to jako uh, ožehavější téma? Určitě ano. Protože uh, osobně si myslím, že tak jako byl přelomový rok 1947, kdy se stal incident v Rozvelu, kdy. Američanům se nějakým si záhadným způsobem podařilo se střelit tři letající talíře. Respektive oni způsobili, že ty talíře havar, jako se srazily a havar, tím pádem havarovaly. A o tom je celá knížka Den po rozvolu, kterou když tak můžete se na ní podívat na e-shop.sujené.cz, doporučuju. A, takže byl jeden, jeden zlomový bod, který se tak jako vnímá, že to je jako počátek, řekněme, soudobí exopolitiky. A druhý klíčový bod, který já vidím, je rok, devatená, pardon, je rok 2017. Konkrétně jde o dva datumy, jedno, který jedno, jedno bylo kolem uh, sedmého měsíce, teď si nevím přesně den, ale bylo to v 7. měsíci a druhý bylo uh, ve 12. měsíci. V tom případě 7. měsíce 2017, tak jde o to, co vidí, takhle vidíte, já zkusím uhnout, to, co vidíte za mnou. Jde o tyhle ty postavičky nebo tyhle ty bytosti, které byly nalezeny na planině Naska. A jsou to těla bytostí, které možná pochází z vesmíru, ale rozhodně jde o samostatný živočišný druh kdy my s nimi máme něco společného, ale není to tak, že by oni by, by oni by zešli z nás nebo my z nich. Takže to je, můžeme o nich mluvit teoreticky jako o potenciálních mimozemšťanek. Další zlomový bod, to je, takže to byl ten 7. 2017. Ten druhý zlomový bod v rámci toho roku bylo, bylo prohlášený člověka, který se jmenuje Luis Elizondo, který vstoupil do médií a prohlásil něco v tom smyslu, že je bývalým zaměstnancem Pentagonu, že pracoval na pozici nějakého analytika, který dostal v rámci projektu, který měl kódové označení AA typ, a v rámci toho projektu měli za úkol on a jeho zaměstnanci, jeho tým analyzovat hlášení pilotů, armádních, armádních a civilních pilotů, kteří viděli objekty a tehdy použil poprvé to, to, to označení UAP to znamená neznámé vzdušné fenomény by se to dalo přeložit a s tím že ale že jde o objekty o kterých se ví že to nejsou ani letadla ať už jakože jakýkoliv letadla ať už americký nebo jakýkoliv jiný mocnosti že to není žádný atmosférický jev že to není, nejsou to ty bahajní plyny a že to ve jinými slovy není nic, co by se dalo zařadit do nějakých standardních škatulek. Takže je třeba to dál zkoumat. To ještě a priori neznamená, že, by to, že jsou to mimozemštěni, ale je to jedna z hypotéz, kterou musíte vzít do úvahy. Naprosto jako seriózně, pokud to chcete vzít seriózně. Jo? A tohle je moment, kdy se to poprvé objevilo v médiích, 12 kdy to převzal New York Times, a myslím, že Reuters a politiko a další a další světový média a vzali to i samozřejmě český média, slovenský média a začali to přepisovat, mluvit o tom, diskutovat to a bylo to poprvé po tak obrovské době po těch 70 letech že se tomu věnovali na úrovni toho, že to ne, nezesměšňovali, že to vzali vážně. Že řekli, my nevíme, co to je, my nevíme, co ty UAP přesně jsou, je to potřeba dál zkoumat, je třeba se tím zabývat, je třeba do toho investovat nějaký peníze, je třeba, aby se tím zabývali věci. A už to není věc, a to už je jenom jako, vlastně, jako negace toho, co jsem říkal předtím, že Vlastně už to není věc, kterým, kterou je třeba zasměšňovat. Před tímto rokem, před tohle, těma událostma, kdybyste našli články, které se dotýkaly mimozemšťanů. tak prostě podstatě lidi, který bych se dotýkalo, tak by byly označení za Magory. Ale teď najednou se stalo, že už to nešlo, už to prostě museli říct, hele, tady je nějaký zaměstnanec Pentagonu, tady jsou nějaký, tady jsou nějaký piloti, který mají svědecké výpovědi, a v podstatě nemůžete jako sestřelit s tím, že, že, že jsou cáklí. A navíc te, navíc kromě toho, že tenhle člověk vypovídal, tak uh, to bylo o tom, že je tam svědecká výpověď toho Luise Elizonda a je tam svědecká výpověď těch pilotů. A v ten moment už to nejde jako úplně schodit, protože ti piloti samozřejmě, jo, a ještě důležitá věc, jsou natočený videa. Ty videa najdete na internetu pod označením Gimbal, Go Fast a, a, myslím, že Radar. Kdybyste je nemohli najít jako na YouTube, on se to trošku hůř hledá, tak já mám speciální stránku, která se jmenuje nastup.cz nastup a tam je najdete určitě. A tam je spousta, asi tam archivu, spoustu takových jako videí, které z hlediska exopolitiky jsou zajímaví a mám vždycky si říkám, aby se to nestratilo, protože už jsem parka zažil, že se něco ztratilo, tak se to schovávám tam. Takže www.nasetub, jako naše tuba. Tak tyhle jsou vlastně světecký výpovědi těle lidí, tak už to nemůžete jako bagatelizovat, protože vlastně jsou to lidi, kteří jsou z profese, a ze své armádní profese, být jako naprosto jasný a pravdomluvný, jo, když vypovídají pod přísahou, protože pokud by to nebyli lidi, kterým můžete absolutně důvěřovat, tak jim nemůžete svěřit zbraně, které mají chránit americkou veřejnost. Jo, což jako hodně mění vlastně ten, ten postoj. No a tohle od toho se začala vlastně od toho roku 2017 se začala odvíjet jakási konsekvence událostí, který jako stavě tu celou situaci do úplně jiného světla, než Předtím. Protože najednou je to téma, který došlo už tak daleko, že jsou, existují kongresové slyšení, ať už v Americe, v Mexiku, to se týká té věci za mnou, tak v Brazílii. A dá se předpokládat, že další případy budou přibývat asi ne nějak masově. Ale rozhodně těch kongresových slyšení v Americe bude víc. To už je teď dneska jasný. A v rámci těch kongresových služení, zejména v té Americe, tak za tenhle ten rok proběhly minimálně, tuším, že tři. A dož ta poslední, který byl 20. 26. 7. tohoto roku, tak ty, tam vypovídali tři klíčové osoby. Ten jeden se jmenoval, jsou byly to dva piloti, a jeden vyšetřovatel, jeden se jmenuje David Fravor, což je bývalý a, námořní pilot. Ten byl odčitým svědkem těch událostí, kdy a, v roce, a, tuším, že 2004-2007 došlo nad kalifornským zálivem. Došlo k a, tam, tomu pozorování. A dalším člověkem je ten a, David Grash, což je vyšetřovatel, který byl pověřen tím, aby a, mluvil s lidmi, kteří mají nějaké zkušenosti s a, čímkoliv, co by se dalo označit jako UAP, nebo blízký setkání s nějakou technologií. No, ne blízký setkání, spíš bychom mohli říct, že se setkali s nějakou technologií, která by se dala označit za mimozemskou. A pak ještě druhý, ten druhý pilot je doktor Ryan Graves. A ten zase má zkušenosti, taky nějaké osobní zkušenosti s mimozemštěnama a hlavně má, komunikuje nebo zastupuje komunitu civilních pilotů. A bylo to vidět, že to lidi obrovským způsobem zajímá. Suene, to jsou velmi vyčerpávající a zajímavé informace. A napadá mě ještě jedna otázka. Za tebou ten mladý muž nebo mladá paní, v jakém tak jako je rozměru? Protože vůč, vůči tobě to vypadá malinkatý. Jo, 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 jo. No, já bych řekl, že ta bytost Říká se, že to má zhruba tak 1,20 m, nevím, nevím, jestli to dostanu takhle do záběru, to asi vám moc neřekne, ale představte si, na městě si 1,20 m, vysoká bytost. Ty bytosti, je to, jak jsem říkal, je to z veřejného slyšení, který proběhl teď 13.9., kolem 13.9. v Mexico City, v kongresovu, taky kongresové slyšení, A to se kongresové slyšení trvalo víc jak hodinu, a dotýkalo se taky tématu uh, mimozemských civilizací, respektive pozorování nějakých neznámých uh, nebo nějakých objektů na obloze. Uh, co se ještě dovolíme k udělat, vzlovku, je zajímavý vědět, že Jižní, Jižní a Střední Amerika jako historicky má k těmhle s těm fenoménům velmi blízko. Vychází to z nějakých historických kontextů, o kterých, uh, to by, jak se říká, bylo by to na samostatné povídání, někdy se k tomu můžeme vrátit. Takže pro ně je to, řekněme, mnohem přirozenější o tom veřejně mluvit. To znamená, kdybyste v Jižní Americe kdekoliv, v jakýmkoliv státě přišli na, na, tržiště a zeptali jste se místních domorodců, hele, kde tady jako, mají základnu nejbližší mimozemštění, nebo kde tady, jako, kdy jste viděli na poslední nějaký letající talíř, tak ti řeknou třeba, hele, včera odpoledne tady letěla prostě materská loď. A, a jo, prostě oni tady jsou, není problém. Jo, a i místní vláda, kdybyste přišli na nějaký úřad a dotazovali se, jestli vedou nějakou evi, base evi, jako nějakou evidenci o těchto pozorováních, tak s velkou pravděpodobností byste jako, se dozvěděli: Jo, tohle téma tady je, my ho nějakým způsobem nezastíráme, ale taky ho nezveličujeme. To je taky pravda, jako, že to není jako že by z toho nějak jako, hroutil ten w, místní svět. Mimochodem, je to zajímavý kontrast proti tomu, jak jsem říkal, že v té Americe řekli, ne, prostě musíme to jako totálně vydrtit a všichni si musí myslet, jako, že žádný mimozemštění neexistují, tak tady říkají, jo, jo pro, prostě pohoda, tak jsou tady, no. No, ale vrátím to k tomu, tomu, co mám za sebou. Je to o tom, že bylo veřejné slyšení a v rámci toho veřejného slyšení vystoupil člověk, který se jmenuje Jamie Mausan. Jimmy Mousan je, by se dalo říct, taká exopolitická hvězda Jižní Ameriky, nebo světa, který mluví španělsky, portugalsky. A je známý tím, že se zabývá otázkama různých záhad a mimozemských civilizací prostě v, té, v této sféře. A tím, že je tam, řekněme, nějaká se jazyková bariéra pro nás, že ten svět, kterým my žijeme, tak komunikuje Historicky v ruštině, dneska hlavně v angličtině. A tak vlastně jako my nevíme, co se tam děje. Takže tam je, jako máme trošku informační nouzy. Ale tím, že ten fenomén, jak jsem říkal, začal už v roce 2017, kdy on poprvé prezentoval vždycky přemýšlím na to, že by to bylo vidět, prezentoval tyhle ty bytosti, tak. Teď se to, řekněme, dostalo do nějakých, by se to říct, vyšších míst. Dostalo se to na úroveň místní vlády, místního kongresu. A bylo prezentováno následující. Byly prezentovány dvě těla ze tří, respektive ze čtyř. On v roce 2017 našel tři podobné takové bytosti. A pak ještě jednu větší, jednu obrovskou, která je tří prsty. Má jenom, čekajte, jak, jak jsem to dělal, takhle má tři prsty. A představte si, že tadyhle nemá dlaň. Jo, že ty, ty kosti jsou propojené přímo takové vlastně do zápěstí. Tak tím se říká pracovní tří prstáci. A jsou vysoký podobně jako lidi. A pak jsou tady z ty menší bytosti, a to jsou reptilioidní bytosti, což je je důležité, si zmínit. To znamená, oni uh, mají kůži, hrubou kůži, a jedna bytost zjemně byla pohlaví žena a má v, tadyhle v břiše, to není vidět, ale to by si to domyslíte, tak má vajíčka. zejmě se, ta bytost tam umřela před porodem. No, před porodem předtím, než jsme vajíčko, tak Takhle by se to řeklo. No, a oni uh, už tehdy v roce 2017 udělali to, že provedli samozřejmě nějaké analytické kroky. To znamená, uh, byla to, myslím, že tehdy v, uh, v té Americe, v tom Mexiku, mexická laboratoř francouzská laboratoř, americká laboratoř, ruská laboratoř, z který je natočený, uh, natočený video, velmi podrobný video, jak to prováděli a jak to ty uh, doktoři hodnotili. Nebo, uh, no, ty, ty doktory to hodnotili. A už tehdy v roce 2017 potvrdili, že je to něco, co uh, je autentický, není to žádný podvrh, že to není žádná loutka, že to není někým, tak jako někdo někde psal mainstream, hele, slepil to, Jamie Mouse to poslepoval nagonem. To bylo asi jako nej, co jsem četl. Že to není žádný jako zdeformovaný plod lidského člověka, jako lidský, lidský plod, že to není jako není z člověka, a že to má skutečné kosti a všecko a že to je prostě naprosto reálný. A oni tehdy dělali, myslím, že genovo, genetickou analýzu, díky tí zjistili, že je tam sice nějaká schoda, ale je tam obrovský, jsou tam jako dost zásadní rozdíly, ještě to upřesním. A udělali normálně rentgen, takže se vidí jakou to má strukturu kostí, a udělali magnetickou rezonanci. A to udělalo několik laboratoří. 2017. Teď v roce 2023 to zopakovali. A pokud mám informace, tak do dnešní to prošlo minimálně dvěma test, jako dvěma nezávislýma má Znovu, zase, rentgeny, magnetická rezonance, jako genová analýza. A ta genová analýza, kterou teď zveřejnili vlastně v tomhle roce, nebo vlastně teď nedávno, tak potvrdila to, co se už řešilo předtím, že máme schodu v DNA za 70 Jinými slovy, že tam je více jak 30% rozdíl mezi naší DNA a DNA a bytostí za nám. Co to znamená? Je třeba si vzpomenout, že rozdíl našeho DNA a rozdíl DNA třeba lidopu nebo opec obecně, nebo i obyčejného organismu, jako je nějaká možka od Stomilka, je méně než 90, jakože je tam méně než 10%, respektive máme schodu více jak 90%. Jo. Záměrně dávám, 9, ono je to číslo mnohem vyšší než 90%, což je fascinující. Jo. My máme s prostě nějakým pidižvíkem jako schodu, ne, teď to nemluvím z hlavy přesně, ale je to prostě přes 90%. <laughs> A jsme tak rozdílní, jo, protože nějaká mužka tady, tady, tady sedí své No nebo jsem tady v tom fyzickém těle. A Tadyhle máte tuhle bytost, která vypadá jako, jak se tomu říká, že má hlavu, ruce, nohy, má to tělo. A máme, rozdíl, máme tam rozdíl přes 30%. Takže to znamená, že máme sice nějaký asi podobný základ. A jako vycházíme řekněme, z jednoho zdroje v něčem, ale je tam spousta věcí, které budou pro nás fungovat jinak. Jo. A to samozřejmě vytváří spoustu otázek. Je otázek, kde se ty, ty, bytosti tady vzaly. A podle dokonce nějakých odhadů, vlastně jako i těch 30% vytváří předpoklad, že ty bytosti nepocházejí z zem země, Protože většina organismů, který jsme nám podařilo tady na Zemi najít, tak právě má tu obrovskou schodu, která přesahuje těch 90%. Vezmete si jít pampelišku a v podstatě my máme podobný genový kód, jako genový klíč. Ty rozdíly jsou hodně malý. Jo. A to samozřejmě je dost zásadní věc. A uh, mainstream, český mainstream, ten totálně selhal. Jo. Říkám, říkám to s velkým vykřičníkem a razítkem. Protože uh, český média, ať už z hlouposti těch novinářů, si, si neověřovali zdroje, neověřovali si vůbec fakta, neověřovali nic přepsali článek a napsali tam, je to podvrh. Tím to skončili. Všechno dobrý, dobrý, dobrý a poslední věta, je to podvrh. Je to prostě sfalšovaný, je to nějaký nenarozený dítě, je to že, je to loutka, prostě Jamie Mausan je podvodník. Takovýhle blbosti tam psali. Nikdo se neobtěžoval jít po těch analytických datech, nikdo se neobtěžoval se z těch novinářů šahnout do, do těch článků z roku 2017. Já jsem plně říkal, to je totální prostě výbuch, jo. Protože najednou tady máte naprosto esenciální data. Najednou tady je přesně to, co všichni skeptici řvou a říkají, teď neexistují fyzické důkazy, teď neexistuje prostě žádný artefakt, o, který by prokazoval, že nějaký mimozemštění existují. Jo? A najednou tady máte tohle. Je to řešený na úrovni kongresové slyšení, kde ty lidi, to jsem zapomněl zmínit, vypovídají pod přísahou. Výpověď pod přísahou znamená, že ti lidé, pokud by se prokázalo být stín pochybnosti v tom, co řekli, tak jdou sedět. A všechno celý, celý by se to zbortilo. Jo? Prostě najednou, kdyby našel někdo nějaký důkaz, který by jednoznačně potvrdil, že je to podvrh, tak celá vlastně, tak to by byl průšvih, protože najednou by veškerá exopolitika by dostala pěkně, pěkně za ucho. A naštěstí se to neděje, protože ty data jsou jasný a čistý. A uh, najednou prostě média zase dělají takovýhle hlouposti. Osobně si myslím, že to je daný tím, že je tady pořád obrovský strach, tak jak se s ptala na začátku. Tak pořád jsou tady lidi, kteří mají obrovský strach z toho, že by najednou ta veřejnost, jako by ta, ta masa, ta majorita, přijela tu ten fenomén jako za něco přirozeného. Veřejně, otevřeně tak se snaží neustále jako do lidí hustit tyhle ty blbosti. A pak mi pak posílají i moji fanoušci, pardon, jakože hele, viděl si ten článek, on je to asi podvod, on je to, co to bylo, že, to je, že jsou to vosekaný lepky lamy. To mě pobavilo. A já říkám, proba, přečtěte si o tom něco, teď to je nesmysl. Teď, je to, teď k tomu ty důkazy existují. Jo, stačí to jenom jako si to poskládat a nenechat se, nenechat se zmást tím, že na nově nebo na primě vykládají, nebo český televizi vykládají nějaký blbosti. Tak oni <laughs> mají asi nějaké svoje důvody, které si právě zmiňoval na začátku. No jasně, jako já to beru, já to, to mám svým, svým způsobem. No. Víš, jako já mám takový, toplist jako blbostí, která jako tato společnost vyrobila. Jo. A blbost číslo jedna, archeologové, když něco najdou a vůbec tomu nerozumí, co to bylo, čemu to sloužilo, tak prohlásí, sloužilo to k náboženským účelům. Což v překladu znamená, absolutně tomu nerozumíme, nevíme, co to je, ale musíme se k tomu nějak jako fundovat vyjádřit. a vyjádřit. Hmm. Další ptákovina, o kterých jsem mluvil, vidíte na obloze nějaký, nějaký světlo nebo nějaký objekt a přijde odborník a prohlásí to jsou bahení plyny. A třetí nový, to mám teď v tom mým seznamu nově, je, že se najde mumifikované tělo nějaké bytosti, která není, jako není lidského původu, to znamená, není to jako přímý potomek nás lidí, a prohlásí se, je to fetus nenarozeného dítěte a pokud možno děvčátka. Jo? Fetus je jakože plot, já. A proč? No, protože jsme lidi od, přiroz, od, přirozenosti jsou hákliví na to, že když se něco děje, něco špatného dětem, a zvláště se to děje samozřejmě holkám, tak to, na to jsme taky, jako to, tak se říká tohle. Protože v ten moment, jako, se tam objeví ta, jako, ta, stopka, ne, prostě tím se nebudu zabývat, to jsou prostě jako nějaký úchylové, tady zase znásilnilují malí děti, jo. jo. takže takhle se vytváří prostě antireklama. Na tyhle ty témata. Suene, měl jsi nějaký osobní setkání s mimozemskou civilizací? <laughs> jo, jo. jo. A jaký tohle, to bylo? Tohle je, tohle je pro mě jako úžasná zkušenost. Za poslední, bych řekl, půl rok se mi být ve správném okamžik na správném místě. A můžu konečně říct, ano, mám osobní zážitek. Viděl jsem tolik bytostí, různých velikostí a, a energií, že je to, když jsem to, jsem to jako zavnímal poprvé, tak jsem říkal, ty to je jako jste šli po Václavském náměstí a jenom místo těch lidí by tam byly mimozemštěni. <laughs> Tyo, a, a, samozřejmě, krom toho, že jsem viděl ty bytosti, tak jsem viděl i přistávat lodě a viděl jsem různé objekty, které se k nám přibližovaly a z těch bytostí, z těch lidí vystupovaly nestopovali ty. Uh, přátelé, ty si říkáte, hele, se zbláznil. Ne, nezbláznil, ono je to o tom, že je potřeba pochopit, o čem to je, nebo jak, to, jak, ten svět funguje. My jsme naučení, že se pohybujeme ve 3D realitě a že jako jsme tím, jak neustále jsme programovaní k tomu, že je jenom to, co, na co si můžete sáhnout nebo nějakým způsobem identifikovat těma pěti základníma smyslama. Či chuť, hmat, zrak a sluch. A ono je to jinak. Ono je to tak, že ten svět je, jako přesahuje ty ty smysly. Dokonce egyptiané říkali, nebo staří egyptiané říkali, že nemáme tři, jenom pět základních smyslů, ale my jich máme na 360. A já myslím, že do těch 360, možná na 365 bychom mohli říct, protože my to přijde zajímavé, že máme 365 dnů v roce, takže na každý den máte jeden smysl. Jenom takovou zajímavost je, že vlastně ty smysly, které jsou nad těch pět, to je přesně ta intuice, to rozšíření, vidění, remote viewing, jako dálkový nazírání. Schopnost vidět, řekněme, mimo to, mimo to základní viditelný spektrum. A ten moment, když si to uvědomíte, tak zjistíte, že najednou ten svět jako se lze, je mnohem jako větší, dynamičtější, pestřejší. A pokud máte Cit pro intuici, pokud máte cit vidět třeba třetím okem, tak najednou začnete vnímat věci, které jsou kolem vás, i když jako by se vám mohlo zdát, že tady nejsou. Jo, a v ten moment zase se to posune do toho, že najednou schopnost pozorovat jiné světy a jiné bytosti, které můžeme říct, že se nachází vedle jako našeho světa v nějaké paralelní rovině nebo paralelní existence. Nebo něco, co je, řekněme, spektrálně i z hlediska spektrální, jako spektrálního vidění, to znamená to je, toho, jak vidíme a slyšíme, tak je to vlastně těsně vedle. Jo? Je to tak těsně vedle, že je to prostě pomalu, abyste si mohli vzít pauzovaný papír a kdybyste si ho takhle dali před sebe, tak byste si mohli představit, že těsně za tím pauzovaným papírem je další svět, další vesmír, další realita, která je třeba velmi podobná té naší ale jsou tam třeba jiný zákony, jiný fyzikální principy a žijou tam jiný bytosti. A ty bytosti nás třeba dokážou vnímat a dokážou nás navštívit anebo my dokážeme navštívit je. A není to nic jako divného a je pravda, že i fyzika a dneska nebo věci, kteří se zabývají fyzikou a kvantovou fyzikou, tak už přicházejí na to že ten svět je opravdu rozdělený nebo je jako provázaný s dalšíma, říká, říká se buď dimenze nebo paralelní světy, je to hodně, jako tam ta terminologie ještě není úplně usta mám pocit, že ta terminologie není ještě jako úplně vyjasněná, ale bavíme se o tom, že je to něco, co je jako těsně vedle nás. A můžete si použít, mně se líbí to přirovnání, který můžete, kterým můžete, si to můžete představit, jak, jak to jako funguje, Vzpomeňte si ještě na takový ty klasický analogový rádio, kde jste museli točit knoflíkem, abyste naladili tu správnou stanici. A e, představte si, dejme tomu, že jsme na frekvenci 143 Hz, což e, je naše frekvence, dejme tomu naše, teoreticky naše frekvence, na kterými se vidíme. A když jsme všichni na této tý frekvence, tak si můžeme takhle spolu povídat tak a komunikovat a můžeme žít v této tý realitě. A teď si představte, že... Ty mimozemštěny, ty bytosti, nejsou na 143, ale na 144 nebo 143,1. Je jen malinký nepatrný rozdíl. Takže stačí jenom malinko pootočit tím knoflíkem. A nejen se vám stane to, že se vám otevře úplně nový svět, ve kterém začnete vidět a vnímat a komunikovat s bytostmi, které jsou vlastně, jako, jak jsem říkal, v tom paralelní realitě. A to je ten můj zážitek. To je to, že skrze meditaci, Skutečně práce na sobě, se mi podařilo vlastně na chvíli nahlídnout do téhle jiné reality. A kdybyste chtěli vědět, jak se to dělá, tak i na to jednoduchý návod. No tak poděl se s námi, prosím. <laughs> ne, neřeknu, neřeknu. Ne, já si srandu. Je to jednoduchý, stačí, jako ten princip je jednoduchý, ta, ta práce nad tím je, samozřejmě vyžaduje nějakou praxi. Ale je stránka, kterou jsem kdysi vytvořil, a ta stránka se jmenuje www coe 5cz a na té stránce najdete návod, jak navázat komunikaci s mimozemštěnama. Takhle jednoduchý to je. A můžete si říkat, Jožiš jako tady, prostě, on to tady dává, jako kdyby to tady. Je to. Ne, je to opravdu tak. Existuje, říká se tomu CE5 protokol. Vymyslel to Steven Greer ve, spolu, ve spolupráci se, doktor Steven Greer ve spolupráci se s mimozemštěnama o doktorovi Strýnovi grýroli jsme se bavili s Alžbetou vlastně minulý rok a v tom předchozím vysílání. Když jsem vám tam ukazoval knížku Mimozemštěna. A, a ten uh, Steven Greer vlastně ve spolupráci s těma bytostmi vytvořili postup, meditační postup, jak se dostat do sebe, jak se skoncentrovat a jak vlastně dát o vědět, že se já jsem tady, teď třeba tady ve studiu sedím tady na židli, a jak zavolat, dát těm mimozemštěnům zprávu, že pokud chtějí a jsme jako řekněme na stejné vlně, takže můžou přijít a můžeme vlastně se potkat a komunikovat. Tak je tam popsaná tam meditace. Existuje takový hnutí, mu se říká CE5, že jsou CE5 skupiny. Ty skupiny jsou po celém světě, a můžete si vytvořit vlastní skupinu. Výhoda je, že nejste závislí na někom, kdo by byl jako, já nevím, knězem nebo prorokem nebo něco takového. Může to dělat absolutně kdokoliv, trénovat každý, z nás. Což mi přijde úplně skvělý, jo, že nemusíte říkat, no musím za Steamem Greerem, aby mě to naučil. Ne, nemusíte. Nemusíte ani za Suenem, ani za Alex. Můžete každý z vás začít trénovat dneska, ode dneška, klidně teď. Tak a Každou první sobotu v měsíci je ustálené pravidlo, že všichni lidi na celém světě, kteří o tom vědí a zajímají se tím, tak dělají společný CE5 praktikou, ten, protokol. Protože existuje, je jasný, že existuje jako fenomen, jednak fenomen z té opice a druhý fenomen toho, že ve dvou se to len petáhne, protože to vzniká synergický efekt. A čím víc lidí se tím zabývá, nebo čím víc toho lidí to dělá, tak se ta energie, to vlastně to vědomí, ta síla, která z nás vyzařuje, tak se zesiluje a vlastně se to šíří do, do toho vesmíru. A ty bytosti samozřejmě to reagují. Je to, můžete si to představit, jako když by se podívali na to, že naši planetu, jak se nám začnou rozsvícovat ty takové červený světílka, kontrolky. Hele, tadyhle prostě Suvené medituje, tadyhle Iva edituje, tadyhle Andrea, tadyhle Alžběta meditujou protokol. Sven, ty se o mimozemšťany a celkově exopolitiku zajímáš už dlouhá léta. A my tady máme pro diváky další dobrou zprávu, protože ty 17. až 19. listopadu máš i šestý ročník konference. Pojď nás pozvat. Je, moc rád, přátelé. Já vám k tomu zkusím dát i takový ilustrační obrázek a budu to o tom něco povídat. Jestli se mi to podaří. Tak, tady jsou webové stránky. Ale jak to mám dokonce i leták? To myslím, že a to leták bude hezčí. Tak přátelé, dovolte mi, abych vás pozval na šestou mezinárodní konferenci Exopolitiky, historie a spirituality, která se bude konat opět v Praze 17. až 19. listopadu. Bude to tady v Praze na ve filmových ateliérech Petra Wachlera Takže když, jestli jste si všimli, tak máme v rohu i toho čmeláka, který možná jste teď už viděli ve filmu Tajemství a smysl života. Tak proto teď vím, že to je obrovský fenomen, což se Petrovi moc přeju. No a v rámci téhle konference, která bude probíhat tři dny, tak máme víc jak 30 přednášejících a hostů z celého světa. Takže nejen z České republiky, i ze zahraničí. Budeme se bavit o mimozemštěnech, o tom, že mimozemštěné jsou mezi námi budeme zkoumat všechny důkazy, svědecké výpovědi, budeme se bavit o vašich příbězích, protože je to, je to taky důležité, jako nejenom, aby my jsme říkali, hele, my máme nějaké zkušenosti, ne, aby se nejenom vykládal, že někde lítá s mimozajemštěnama, ale že i vy máte spoustu zajímavých zážitků a to si myslím, že je taky důležité. No a co ještě k tomu dodat? Vstupenky jsou stále v prodeji, QR kód vidíte teď na obrazovce, anebo ten odkaz ufokonference.cz, tak ten určitě můžete odevřít, najdete tam profily všech přednášejících. Dokonce už tam máme program, máme už zpracovaný kompletní hotový program. Takže se můžete podívat, kdo, kdo tam fyzicky bude a s kým se můžete potkat a jak to bude probíhat. Pokud budete řešit stravování, tak máme zajištěné po celý víkend je zajištěna veganská strava a bude tam fungovat čajovna, takže máte i možnost si tam odpočinout, popovídat si s přednášícíma. A speciálně pro vás, přátelé, pro vás diváky cesty k sobě, tak máme, máme slevový kód, který když zadáte při nákupu vstupenky a napíšete tam cesty k sobě velkýma písmenama dohromady jako jedno slovo, tak máte od nás slevu. A co si myslím, že je úplně super, a s čeho mám obrovskou radost, protože spolupracujeme s cesty v sobě, tak mám radost a doufám, že to vyjde, že Alžběta Šorfová po dlouhé době bude přednášet a bude přednášet na naší konferenci, za což moc Alžbětku děkuju za tuhle nabídku a dali jsme to tam na poslední chvíli. A vlastně ty si ten třicátý do toho, já jsem si uvědomil, jsem vlastně měl 29 přednášejících a z toho je to přesně 30. <laughs> tak tím <to> zdravím. <laughs> Takže přátelé, jste srdečně zváni, protože jsme, budeme tam všichni a je to přesně o tom, že pokud máte tyhle zkušenosti a zážitky, něco se vám třeba v životě stalo, tak tady na téhle konference se bude, budete cítit mezi svými. A samozřejmě, ptají se mi diváci, a budou tam ty mimozemšťani, tak já vám musím potvrdit, že jsem je pozval a oni slíbili, že dorazí. Ale řekli, to zase budu fair, že je uvidí jenom ten, kdo na to je opravdu psychicky připravený. Ale to nemyslím jako srandu, já to myslím naprosto vážně. Prostě je třeba si uvědomit, že je to o nějakém psychickém nastavení. O tom si můžeme třeba taky někdy zase popovídat. Určitě. My ti z celého srdce děkujeme za vyčerpávající informace a i za pozvánku. A milí diváci, uvidíme se tam. Mějte se báječně a hezký den. Ahoj.